Já bych s tebou udělal věc, říkáme tomu rychlé otázky z Instagramu, kde já budu číst ty otázky a ty budeš jakoby rychle Ano, odpovídat. Jo? jsem připraven. Kdy přijdeš do Bratislavy? Nevím. Jak se ti daří vymlátit bankomaty? Nedaří. Na co jsi nejvíc hrdý, že se ti podařilo v Praze změnit nebo udělat po tom, co jste na to v Honest Guide upozornili? Zasadit trávníček u tančícího domu a Což byla ale nejvíc sisyfovská práce ever, že? byla nejvíc, ale to super, to mě bavilo. A něco určitě strašně důležitého a nemůžu si na to teď vzpomenout. A budete sázet znova? Asi ne, Bys už na mohl to kašlu. každý, proč O. ne? Vždycky na jaře, ne? A proč jsou to kluci z Prahy, když jejich videa jsou jenom z centra? Proč neukazují fajn místa i mimo centrum? Pravda, protože si myslím, že to centrum je takový zapomenutý, tak jsem se mu chtěl věnovat. A měli jste natočit někdy díl o Jižáku třeba, ne? To Nebo... jsme byli? Jo? Točili jsme Jižák, ano. Točili jsme dokonce si myslím dvakrát. Ukázali jsme restauraci nahoře Kupa 22 a pak se ukázalo, že to je budova ministerstva vnitra a byl tam trošku problém, že tam začali chodit nějaký turisti. Ale to jsem jako, to, že někdo dojede na Jižák a jde do paneláku, do posledního patra si dát pivo za 20 kaček staráč, tak to jsem cenil. Tak tam si taky musím skočit někdy. Nevím, jestli je otevřená pořád restaurace, tak samotného by mě to A zajímalo. to Takový ten barák, jak je spojený já tím. vím, já vím. A já jsem tam vyrůstal jako děcko, nebo byl Na jsem tam Jižáku, u babičky, já jsem jednu babičku mám z Vinohrad a druhou z Jižáku, takže já jo. nejsem úplně mimo pražský typ. A A vždycky jsem mám chodit na procházku, já jsem vždycky na to koukal, říkám, to je neuvěřitelné, jak tam je spojený tím mostkem. myslím, že to je nejvyšší panelák v republice. To nevím. Jo? Já To ne... myslím, že mi to říkal někdo. Linda Fu se ptá, co by si dělal, kdyby si nebyl youtuber? Kameramana. Asi, děkuju. Děkuju. To, dámy a pánové, kdybyste nevěděli, tak já vám to tady řeknu velice přesně. Mám tady napsáno, jako kameraman si podepsaný pod pořadem Gebrian versus Aidlo SRO. Ano. A taky pod vyvolení Galaxie Sport. Ty jsi točil Vyvolaný? Byl jsem tam švenkr asi dvakrát. A Cože? vždycky mi to hrozně bylo, vždycky jsem na ně ťukal na to okýnko. A kde je švenkr? Švenkr je ten, který tam hlídá tu kameru, aby nikdo neukradl. Jako. Za tím sklem? Jasně? Jsi byl jako kameraman ve Vyvolaných? Dvakrát, jako. Na, jednou jsem byl i na živák, na přenos. To už bylo takový, jako že. Už to byl Bachové, leze ti tam, uvidím, oni seriál. tam žijou to. A několikrát jsem byl na český, jsem, několikrát jsem dělal českou přenosy, a to bylo opravdu, že jsem jako hlídal kameru. No. Jakože normálně jako placenou práci si stál před tou kamerou a No. jak se k tomu dostal nebo jak to? Na českou jsem se dostal přes nějakého kamaráda rodinného, podle mě kameramana, a na tu primu tam jsem se tehdy dostal přes tátu. To byl, táta byl velice krátkou dobu ředitel programu na primě. A když byli vyvolen, tak já jsem to sledoval a říkám, táto, já bych se hrozně chtěl jít jako podívat, že a teď jsem tam šel. A to je fakt jako mega nudná věc tam stát u té kamery, což předpokládám, že by kameramani potvrdili z těch honek. A já Jak říkám, to řeknu? A třeba takže tam stojíš celý den jako u kamery a ono se tam nic jako neděje. v koupelně jako To ne. to nevíš. To ne. Tam jsem nebyl. Tam mě nepustili. Tam tě pustí až po nějaký době. Ti nejlepší seniorní kameramani No. dostávají A dostavosti pamatuju si, že koupelně. tam z toho dokonce bylo video, to začínal stream, to byl první rok streamu. Já jsem měl Nokia N95 a natočil jsem video z finále Vyvolených, kde jsem tam běhal, prostě točil jsem. Večer jsem to normálně sestříhal, hodil jsem to na stream a druhý den ráno porada na primě, že hoj, tady je prostě reportáž na nějakém streamu, kde tam nějaký děcko běhalo s telefonem a jsou z toho videa a má zákulisí, a kdo to prodal je, že jo. A jako, no to je tamhle syn Rubeše, prostě to, a jo, tak to je asi v pohodě, jako prostě, tak nevím, jestli pak táta kvůli tomu tam neskončil, to asi ne, to si vymýšlím, ale prej ta táta mi tvrdil, že tam jako, že tehdy nikdo neměl telefon, který by vyfotil něco. No a sledoval jste jako Vyvolený? Jo, to byl Koukal Ježkovi jste Zaky, tak kdo nesledoval jedničku? Vyvolený? No jasně. A fandil jsi To, Vlatkovi? jo, tak když mi Vladko Dobrovský, Dobrovský se No, jmenuje. nějak Když tak. mi Vladko napsal, Co, pozval tě na večeři? ne, ale napsal mi, že jako Janku, Praha versus Prachy, to je fakt dobrý. Tak Ke to mě opět, napsal. To je Vladko Dobrovský ti Je, napsal je, my man, zprávu. yep. Pochválil tě za tvůj. Hustý, co? Tak to je lepší, jak to vyznamenání od Ježkovi zraky, no tak to je úplně toho. někde jinde, samozřejmě. Já jsem taky panu ministrovi říkal, já říkám, víte, ale mě už jednou pochválil Vladko. Jak se cítíš, když ti někdo řekne, že se jmenuješ Honzík? Ti říká někdo?
To by bylo v nějakém videu, jsme to teď naposledy měli. Jo, to je, jako neslyším na to samozřejmě. Co tě vedlo k projektu Praha versus Prachy? Reportér Conor Woodman, který to natočil. Tady nejoblíbenější značka piva a proč? A ne, že řekneš Plzeň. Jasně. A tak ty tu Plzeň máš tak patrioticky, ne? Jo. Adam, no. Adam? Matuška, no. Adam Matuška? Matuška. On, pivovar. Mm-hmm. Nějaký malej. No, to není malej úplně, velký, ale když jsem nedávno jsem byl u Adama někde, kde jsem to byl? Kde měl jeho pivo? Někde jsem prostě se napil, tak jsem mu napsal hned zprávu, říkám, sakra, ty to máš dobrý. Mm-hmm. Jak se mají rolíčkáři? Nevím, dlouho jsem je neviděl. Doufujeme, že špatně. Slyšel jsem, víš, jak se jmenuje vánoční roličkář? Rolničkář. Já nevím, jestli se přeřek, nebo... Jak se mají vánoční rolničkáři? To tam fakt bylo. Ne, nebylo. Ne, bohužel ne. Cítíš ze strany, Michal se ptá, cítíš ze strany politiků větší zájem o nešvary, na které upozorňuješ, anebo na to furt stejně serou? No, tak... ovlivňuje samozřejmě jejich zájem jako různý čísla sledovaností. Já vždycky občas žertem říkám, že se řídí tím, co se hrotí na Twitteru, což mě netěší, ale ano, samozřejmě často mají zájem o tématech. Ale často na to taky serou. Často na to taky někteří serou. Josef Štěpánek se ptá, už se chystáš na proslov na Českého lva za roli bezrukého vozíčkáře? Snad nebudu cancelnutý do té doby za tuhle roli. Co to bylo? Nepopulár. To je super, ne? Co to je? Ty jsi někde hrál bezrukého vozíčkáře? Ano, šel jsem na poštu vyzvednout si balík do ruky. Nepopulár, doporučuji, jestli to neznáte. To je nějaký starý video? Ne, to je teď velice... to je velice čerstvý, nový. Takže Janek Rubeš se vlastně dělá srandu z handicapovaných. To je ten cancel? Prosím, jasně, to je ten cancel, jenom teda, kdybys tomu nešel naproti titulkem tohle videa, tak byl bych ti vděčný, jo. Je to česká soda 2.0 a je to jako hodně ostrý. Jakože, česká soda, soda. No, jako, a je to super. Já jsem měl na TikToku nějakého kluka a je to kluk, co parodiuje i tu dikci, co měl první. No, ale dokonale. Jakože vlastně na to koukáš a říkáš, to není možné. A jde napříč. Jakože si nebere servítky nikde. A to je ale vlastně chytrý parodovat českou, ne dělat jakoby kopii český sody, ale vyloženě parodovat tu on českou. On neparoduje, on právě, hele, pusť si to. Já jsem, říkám, viděl jsem na TikToku. No, tak je to dlouhý, okay. Je to fakt dlouhý, má to 15 minut, podle okay. Naštěstí já jsem až na konci, tak to ale podle mě to dělá dobře. No. Tvůj nejoblíbenější desert? Cheesecake. No, Chesekak. Co se musí stát, aby kluci z Prahy vyrazili do Bruntálu? Let's talk to Bruntál Tourism Office and... Máš tam nějaký kontakty? Já jsem vystoupil z vlaku a za mnou jde parta 4 kluků. A jdou za mnou dost podivným krokem, jakoby, jo, takový to poznáš prostě. A doběhli mě a říkají, čau, my tě známe, ahoj, já říkám, co dělá to v Bruntále? A oni, no, my jsme tu přijeli, protože o tom furt mluvíš ve videích. Ne, tak jsme přijeli hezky. Do Bruntálu. Takže to je super. 4 turisty jsem dovedl do Bruntálu. To je skvělé. Akorát říkali, že vůbec nejco tam budou dělat. Tak jsem řekl, kluci, vlak zpátky jede za 20 minut, počkejte, tady nic se vám nestane. No to je super, to je mi sympatický. Děkuji taky, to je fakt skvělý. Jaký máš názor na ekoterorismus? Nevím, jako jestli se mi ptáte na lidi, co si se dají na magistrál, not to OK. 30 pro Prahu. Not OK. Sedání si na magistrál, not OK, anebo 30 pro Prahu, not OK. 30 pro Prahu už dávno všude je, jako průměrná rychlost v Praze je asi 25 km, vyjde se to jsi ten. Tyhle ty debaty jsou fakt úplně vohovně, jako to je vždycky jako a pro mě. To je přesně, tohle to je, Miloš Čermák to výborně popsal, když jsem se s ním naposledy viděl, on říkal, Luděk Staník na Twitteru je jako takový ten stroj, jak fouká to listí. Vlastně jako to nic moc nedělá, to listí by prostě časem zmizelo, to jenom tak jako dělá ten bordel a hluk a víří toto listí. Tak přesně, debata o tom, jestli má být v Praze 30, je přesně tohle. A paní Holcnerová by ti řekla, jak to zachraňuje ty životy lidský. Kde paní Holcnerová? Mluvčí 30 pro Prahu. Já bydlím v zóně, kde je 30 a podle mě tam žádný auto nikdy 30 rozhodně nejelo, protože tam všichni objíždějí zácpu a takový kilínko tam je minimum. Takže v pohodě, jestli paní Holcnerová chce, nebo aby jezdili. Bylo by super, kdyby se jezdil 30 tam, kde je 30. Jo. Byl by Janek pro legalizaci a hulil se někdy?
To je zajímavý otázka, protože já vlastně jsem si myslel, že hulení je legální. Tráva? Je. Nevím. Vlastně, no, já moc nevím, jak to je. Jasně. Určitě jsem kouřil. Jako na střední. Ale nikdy mě to moc nechytlo. Hmm. Popravdě. Na střední jsi naposledy dal? Asi no. Jako, ale neuvěřitelně mi to voní. Jo, takhle. Mám to velice rád, jako ten odér. Mm-hmm. A oproti jiným věcem. A jsou místa v Praze, když kolem nich procházíš, tak cítíš od někač. No, jasně. A už to je dobrý matro, tady to hezký voní a to. A jsi pro legalizaci? Nevím. Kdyby bylo referendum, nevíš. Ne. OK. Asi jsem pro to, aby se takové věci jako lépe danily třeba. OK. A ono, kdyby se to legalizovalo, tak to možná souvisí s těma víc shopama, ne? Co teď, tam jsou vlastně... Tam bylo jsou bych asi ještě víc. Těm, bylo tak, bych víc, no. No, tak tam je to právě jedno, že? Tak ty těm turistům můžeš fakt prodat cokoliv a říkat jim o tom, že to je cokoliv. Jo? Oni jsou jako spoko, že? Mě by zajímalo, jestli když si v těch víc shopech, oni koupí to seno vlastně, že jo? To tak. Není seno, já tomu moc nerozumím teda, jo? Jenom aby bylo jasno, to je nějaký no, je CBD to bez, a bez jo. THC. Jo? Ano, je tam to THC, takže je to jako takový sklidňující, myslím, že čekají trošku něco jiného, než to sklidnění. No a to on jim řekne, že to je THC, že jo? No jasně. On jim to o tom lže. A mě by zajímalo, jestli oni, když si to vyhulí, jestli pak jsou veselí. Myslím si, že tam ten placebo. Viděl jsi film Eurotrip? No jasně. No tak placebo stop. Jo. To byste mohli někdy. To by mě bavil díl od tebe. Kdybyste prostě jako natočili turisty, co si myslí, že hulí trávu z THC, jestli si to jako vsigurujou. A já myslím, že by jako 2 z 5, 3 z 5, tak by se chlámali. No. Zalejvali by to nealkoholickým pivem a absintem, který by byl ve skutečnosti Listerine nebo něco, jasně. Má Janek nějakou spolupráci se Spartou? Ano, měli jsme spolupráci se Spartou, kdy jsme lákali turisty, aby šli na fotbal a nevěděl jsem, jakou to způsobí nenávist, nebo jako rozepři mezi fanoušky samozřejmě pražských S. Mělo mě to dojít, ale jelikož nejsem úplně zdatný ve sledování sportu, tak mě to trošku překvapilo. Okay. Jako, udělali jsme velkou radost Spartanům a udělali jsme velkou nerradost, jako že fakt zprávě, jako ty vole, končím odběr. To je jako vyhrocený. Jo, já jsem jenom říkají, si lidi zajdou na fotbal, tyjo. Ale bylo to hrozně milý. Byli strašně fajn ty lidi a vlastně říkali, hej, my chceme jako turistům říct, přijďte se podívat na fotbal a na hokej a mně to přijde jako super nápad. Mm-hmm. Jak vypadá tvůj letošní Spotify Wrapped? Ještě jsem to neviděl, ale už jsem viděl, že to samozřejmě nastává doba, kdy všichni začnou sdílet, ale viděl jsem top 10 českou, co se nejvíc streamovalo v Čechách. Mm-hmm. Neznal jsem tam nic, tak jsem si otevřel to první a zajímavý. Co podle tebe by se mělo zlepšit na letišti? Hodně věcí. Posunul bych MHD na první nástupiště. Letiště by mělo provozovat vlastní směnárnu, kde by směňovalo dolary a eura. Postavil bych ji před ty směnárny, které nejsou moc dobrý. Zrušil bych takový ten princip toho, že letiště je drahý, protože to je letiště. Myslím si, že to je úplná kokotina. A to je asi tak všechno. A letiště by je vždycky drahý, ne? A to je důvod, proč má být i to naše drahý. Může být první na světě, který bude levnější. Teďka zrušili Mekáč na letiště. Myslím. Teďka? To už zrušili hodně jako dávno. Před nějakou dobou jsem naposled letěl. To už je hodně dávno, ale otevřeli tam bagetérku a myslím si, že, nebo doufám a věřím v to, že lidé, kteří mají na starost letiště, tak vidí to, co se děje například s bagetérkou, kdy tam v hroznu stojí prostě stovky lidí a chtějí si koupit bagetu stejně tak, jako byla. To je třeba věc, k tomu bych se já šel přilepit na zem, kdyby někdo chtěl zrušit bylu na letiště. A na Hlaváku je taky byla vlastně. Na Hlaváku je taky byla. A to je zajímavé, že u nás ta bagetérie tak úplně jako vytlačila Subway klasický, všimáš si? A na letišti myslím, ty jo, nevím, jestli tam ještě je. A já jsem byl velký fanoušek Subway. Jo, já jsem tam nikdy nebyl. Fakt jo, v Karmelický to já jsem jako... A v čem je kouzlo Subway? No asi chipotle, omáčka. A takový ten pocit, že si dáváš něco, co je... Ne zdravý, ale no to ne, já jsem to měl vždycky, jako, protože to je přece zdravý. Jenom sandwich, že jo, to není nic špatného. Ale když jsem vždycky říkal, víc tý barbecue omáčky, víc tý barbecue omáčky, no, Subway jsem měl moc rád. A jaký je fast food jako tvůj oblíbený americký nějaký? Subway. Je to ta Subway, když jsi v Americe, jdeš do Subway. Ne, když jsem v Americe, tak jdu jako si dát normální jídlo a ne. Třeba jsem měl rád Pizza Hut.
v Americe, ale když je teďka v republice, tak už to není tak zajímavý. Little Caesar je podle mě skvělá pizza. Já jsem jí měl rád. Malej Caesar, Little Caesar. A byl na Národce. Před dávno, dávno, dávno v dole v máji. A nevím vlastně, proč zmizel, tak to je třeba něco, co bych se musel hrát. Ale jinak takový to, že já jsem to vůbec nepochopil, proč lidi stojí frontu na Popeyes. No, tam taky chci zajít. Já jsem to vůbec nepoubral, ale jako kde se to vzalo? Tak je to nový fast food. Chceš vyzkoušet nový food? Když otevřelo Domino's, tak to nikdo si ani nezaznamenal. Okej. Okay. A jako, já bych ani neznal Popeyes, kdybych nebyla moje holka v New Orleans. Zajímá mě Jankův názor na plánovanou přestavbu hlavního nádraží v Praze. To je takový shit. Jako to je fakt neuvěřitelné. Nejjednodušší příklad bandy na Staroma. A Fréno mě během toho rozhovoru, co jsem s ním dělal, si jsem dal mikrofon a říkal, to je podvod, to jste na mě sehrál podvod. Které vedení Prahy bylo nejlepší? Z každý té strany, která tam je, minimálně pár lidí znám. Já jsem dneska v pozici, kdy já bych se vyhodil ještě dřív z toho rozhovoru. Tam byl politik, který chtěl žalovat televizní stanici za to, že natočila o Praze, že se tady podvádí. Co říkáš na to, jak se změnil stream CZ? A tam byly nějaký poměřování ego, taky jako děti. Nikdy se to nezveřejnilo. Co si myslíš o Kazmovi? My jdeme k tomu paneláku, kde on začínal. Kameraman, já, Kamil. A já říkám, tak můžem dovnitř. A dědeček, no tak pojďte asi prostě. Ty vole, to bude průse, to bude průse. Jak se ti líbil One Man Show film?